Tak já vás všichni vítám u třetího pokračování videa na perníčky. Teď budeme dělat tu slíbenou polevu. Tak připravíme si misku, žíce, citron, jeden vajíčko si přichystáme, pytlíček si přichystáme na zdobení, moučkový cukr si přichystáme, solamil si přichystáme, samozřejmě na citrónek odšťavňovač a můžeme jít na to. Takže tady budeme to trochu dělat jinak než u těst. U těst se dělá to, že do mísy se dávají suchý suroviny jako první a pak se tam dávají ty mokrý a pak se to teprve zpracovává. U té polevy se to dělá přesně naopak. Tam se první dávají mokrý a pak se to postupně zahušťuje solamilem a cukrem. Takže nejdřív si oddělíme žloutek od bílku, bílek budeme dávat do mísy, žloutek si dáme na stranu. Ten pak si třeba uděláme na pánvičce jako, Eli, jako volí oko, že jo? Jako volí oko. Takže si takhle oddělíme žloutek od bílku. Žloutek si dáme na stranu. Tak. Teď si odšťavníme ten citrónek. Co nám zbyde pak z toho citronku? Necháme si rezervu, ať je toho víc, co nám zbyde, potom nevyužije se do polevy, tak si z toho uděláme pak citronádu. Prozatím tam dáme tak lžičku, si takhle lžičku, když tak budeme přidávat. Takže lžičku citrónku. Tak, teď tam dáme ještě lžičku toho. Teď už musíme přesít, je to strašně důležité to přesívat. Kdyby tam byly hrudky, pak by se nám ucpal pytlík by nám prask. A měli bychom všechnu polevu na stole, to je špatně a to nechceme. Ten solamil se tam dává z toho důvodu, aby ta poleva právě nepraskala, aby byla pružná, aby potom, když to zaschne, aby pak někdo bude manipulovat s perníčkama, nebo dáte si je pak do mísy na sebe, oni se vám celý odrolejí s tou polevou a máte to ze stejnek bez polevy, anebo by to bylo šeredně prostě ošklivý, no. Všechno by to bylo voloupaný a nikomu by se to nelíbilo. Takže proto se tam dává aspoň ta lžička toho solamilu. No a teď budeme postupně přidávat moučkovej cukr. Neřeknu kolik, prostě podle oka. Musí se přidávat, furt se to zkoušet, jak to bude hustý, až to bude tak akorát, tak pak to dáme teprve do pytlíčku. Nesmí to být ani řídký, ani moc hustý, takový akorát. V případě toho, že to bude hustý, tak tam dáme citrónovou tu šťávu ještě trošku. Když to bude řídký, tak budeme zahušťovat cukrem dál. Ale určitě přesívat, nedávat to tam ten cukr hned, protože když, říkám, když by tam byly hrudky, ucpe se vám pytlík a je to všechno pryč. To budeme takhle furt zkoušet. Zamícháme si. No, zase tam přidáme, protože to je málo ještě. Sypat dále. Je to takový zdlouhavější proces, ale není to nic rozumí. Myslím si, že to zvládne každý. No,
zhruba takových, když to odhadnu, tak může se tam dát tak do toho jednoho bílku 180 až 200 gramů toho moučkového cukru. Víc ne asi. Prostě podle voka. Takže asi takováhle, tak dlouho jsme zahušťovali. Asi takováhle konzistence by to měla být. Jo, pěkně to promícháme. To je zbytečný, abyste koukali na to, jak přesívám, tak jsme to na chviličku vypnuli. Takže asi takhle by to mělo být tečací, jo? Jenom drobně. Ne moc, ne úplně málo, tak akorát. Tak, teď je ta chvíle, dáme to do pytlíčku, pytlíček si takhle ohrneme, aby se nám celý nezapotlal. Tak, máme to tam. Už se těšíš na zdobení? Těším. Jo. Tak snažím si to nic nevykydat v okolo. Stáhneme si to dolů. Eliško, co natáčíš? Zem nebo co natáčíš, prosím tě? Tak, teď si ustříhneme špičku. Zkoušíme, jak to bude s tím. Ještě to nejde. To je málo. Takže polevu jsme si dali do pytlíčku, ještě jsme udělali s Eliškou takový zlepšovák, jsem našla starý hrot ještě se sáčku, no to bude určitě pak líp. Takže, takhle si ty perničky krásně nazdobíme, je to takový malování. Podle vlastní fantazie, kdo jak chce. Pak to předám Elišce a už to bude v její režii. Ještě uděláme ptáčkovi takhle křidílko a je to. Tak, takže takhle můžeme udělat i hvězdičku a tak, takže teďka to předáme Elišce a Eliško, je to tvoje, tady máš perníček a můžeš zdobit, tak nám to ukáž, jak se to dělá.
všude líbelí. Mně to líp, viď? Tak už se s tím maluje dobře. No to je krásná hvězdička teda. Ta je hezká. No, ještě? Mm-hmm. Tak ještě nakreslím třeba zvoneček. No tobě to jde, Elí, hezky. To budeme mít krásný perníčky na Vánoce. Dobrý. Ještě jeden, tak já třeba srdíčko. Srdíčko, dobře. Udělej ještě srdíčko. A já už to nebudu komentovat. Myslím, že tímhletím způsobem jsme letos cukroví vyčerpali. Příště zase si můžeme ukázat příští rok zase třeba i rohlíčky vanilkový, nebo ořechy slepovaný, nebo ještě nějaký jiný druhy. Já myslím, že pro letošek nám stačí kolečka a perníčky. Na videa se můžete podívat, můžete se inspirovat. Určitě budu ráda, když nám napíšete, jestli se vám taky podle nás povedly. A doufám, že všem bude chutnat na Vánoce. Takže my se s Eliškou loučíme. Vypínáme a Eliška už to tady sama všechno dokreslí, viď, Elí? Jo. Jo. No krásný, no. Super. Tak na viděnou.